Ahoj, děti! Strana 34 je zakončena třetím cvičením. Prohlížím si toto cvičení a říkám si, že podobné cvičení jsme již dělali. Prosím, přerušte video a vyřešte samostatně. Nebojte, řešení si porovnáme. Děkuji. Co jste udělali nejdříve? Ano, přečetli jste si zadání. K jednotlivým obrazcům dorýsuj osy souměrnosti. K jednotlivým obrazcům, oni to jsou písmena. No, zkontrolujeme pomocí animace. Tak co jste dělali? Ve čtvrcové síti byl obrazec, čili písmeno, a nejdříve tam bylo písmeno k. No, a hledali jste osu, podle které je písmeno souměrné. To znamená, kdybyste to přehnuli, ten papír, podle té osy, tak se jedna část občiskla na tu druhou. Svisle jste moc úspěšní nemohli být, ale vodorovně jste našli toto místo, kde když jste tu osu narýsovali, a kdybyste měli tu možnost ohnout ten papír, tak by se to písmeno takhle na sebe obtisklo. Čili toto je osa souměrnosti písmene K. No a u písmene V je to trošku jednodušší. Tam už to hledání proběhlo asi rychleji, protože je to vidět na první pohled. Osa je tady uprostřed toho písmene. No a když si ji takhle přehneme podle té osy, tak se nám jednotlivé části na sebe obtisknou. Posledním písmenem bylo písmeno Y, což je vlastně takové V s nožičkou, a ta nožička nám ukazovala, kde ta osa bude. Takže tam jste ji narýsovali. Můžeme se přesvědčit, ano, ohnutím. A toto by byla kontrola celého cvičení. Takže ještě se podíváme na přehled. Takže tady je vodorovná, tady je svislá a tady také svislá osa. A teď mě tak napadá, co kdybyste v naší celé abecedě velkých tiskacích a možná i malých písmen našli všechna písmena, která jsou nějakým způsobem osově souměrná. Dejte se do práce.